Jen tak jsem brouzdal YouTubem a našel jsem stream tohohle YouTubera, který dělal zrovna event, konkrétně stavěcí soutěž, tak jsem neváhal a připojil jsem se a dokázal jsem to vyhrát. Ale ještě předtím, než se šlo stavět, tak jsme skákali menší parkour a radši nebudeme komentovat moje výkony. Hned jak nás teleportoval tady na tyhle nádherný parcely, tak já jsem se okamžitě zamiloval tady do téhle a doufal jsem, že to bude výherní parcela. Na stavbu jsme měli 30 minut a já jsem se po dlouhém rozmýšlení rozhodl, že postavím prostě svůj skin. A doufal jsem, že tohle mě pomůže vyhrát ten event. A začal jsem tím, že jsem si vzal iron bloky a postavil jsem podrážku bot, pak jsem si vzal modrou terakotu a postavil jsem zbytek bot. A pak jsem si vzal černou terakotu a postavil jsem kalhoty. Ale bylo to fakt pain stavit, protože jsem absolutně nic neviděl, jak to bylo černý a strašně špatně se to stavělo. Ale hned jak jsem tohle dostavil, tak jsem se vrhnul na vršek těla, ale to už bylo trošičku těžší. Druh jsem se rozhodl, že bude stejně dlouhý jako nohy a postavil jsem ho z modrý terakoty. A hned jak jsem udělal ten trup, tak jsem zapomněl, že tam má být vlastně Nike logo, tak jsem ho šel rychle dodělat a taky jsem udělal 3D kaničky. Protože si myslím, že to udělá takový dobrý efekt a budu mít plusový body za to, že to vypadá ne jak 2D. Co jsem to řekl? Hned jak jsem dostavil ten trup, tak jsem se vrhl na ruce. Ruce byly nečekaně z modrý terakoty a zase jsem tam udělal takový 3D efekt takového rukávu. Takže si myslím, že tohle mi určitě přidá bonusový body na to, abych dokázal vyhrát tuhle soutěž. A potom, co jsem dodělal i druhou ruku, tak už mi zbývala udělat jenom hlava. Tý jsem se fakt bál a doufal jsem, že to dokážu postavit, aby to vypadalo jako hlava. Nechtěl jsem dělat klasický čtverec jako hlavu, trošku jsem experimentoval a dopadlo to takhle. No myslím si, že ty oči vypadají docela zajímavě, udělal jsem takovou bradu nebo co to má být, udělal jsem krásný uši a pak už zbývaly udělat jenom vlasy. No a já jsem se teda vrhnul na ty vlasy, který jsem udělal prostě hnědý a taky jsem použil dvě barvy hnědý, aby to taky dodělal takový lepší efekt a udělal jsem si na hlavě takovou menší boulu. Neptejte se mě proč, prostě asi jsem dělal trola nebo já fakt nevím. Tak můj rival udělal to, že postavil prut, na který měl danou rybu a kterou ohříval. A to jsem si fakt říkal, že jsem absolutně v řiti a že nemám šanci to dodělat. A jelikož jsem chtěl mít ještě menší šanci na to, že dokážu mu konkurovat, tak jsem za sebou postavil YouTube button, kde je napsáno 1000 odběratelů. Takže určitě dejte odběr, protože dokonce prázdnin se snažíme dát 1000 odběratelů a pokud to dáme, tak bude nějaká soutěž, takže určitě ten odběr dejte. A pak jsem se nudil, tak jsem kolem jeho ostrova dal prostě bambusy. Nevím, proč jsem to dělal, ale prostě jsem to udělal. Ale pak jsem si vlastně řekl, že jestli musím fakt jako konkurovat, tak by se měl taky udělat něco v té ruce. Rozhodl jsem si, že udělám diamantový meč v té ruce. Ale bohužel, když jsem to začal stavět, tak mi spadla wifina. A naštěstí jsem se napojil, ale až na konec eventu. Takže jsem to nestihl ani upravit a myslel jsem si, že skončím poslední. A šlo se na hodnocení. Jako první šli hodnotit mýho rivala, který dostal 15 bodů. Tak teďko šli hodnotit mě, tak já jsem se jenom modlil, že fakt třeba, nevím, se zbláznil a dostanu hodně bodů, protože kdyby jsem fakt vyhrál tu soutěž, bylo by to dobrý. Protože by to znamenalo, že jsem asi dobrý builder. Akorát, že vůbec. A teď vám tady pustím celý ten rozhovor, který jsem s ním měl a uvidíte, kolik mě dali bodů a jestli jsem byl lepší, jak ten týpek. Já? Takže já bych to dal celkem 10 z 10. Protože mi to přijde, že to je moc krásné. Co dáš ty kaktusy? Tak jako, já dám eto. Možná, nevím, mě to přijde tak na stejnou, jako tam s nimi to obě dvě, takže já jako, pro mě je to těžký, takže dám zase 7 bodů. Ok, takže 17 dohromady, pokud mím počítat. Jo, jo. A pak hodnotili všechny ostatní stavby, které měly naštěstí míň bodů, jako já, protože já měl nejvíc bodů, ale byla tam poslední stavba, která byla docela pěkná a dali jí 20 bodů, takže oba jí dali 10 z 10. Tím pádem jsem si říkal, že jsem absolutně v prde. Ještě než vám řeknu, kdo to byl, tak vám musím říct, že se to dělalo na dva výherce. Jeden výherce z těch dvou skinů a jeden výherce z těch dvou domů, co tam zbyli. Takže mezi těmi domy vypadl tady tenhle dům a vyhrál tenhle ten, což je absolutně nejdivím, prostě je lepší, tak asi 100x, ale teďkom buď já, nebo ten týpek. Takže vám se pustím něco z toho rozhovoru, a vy z toho poznáte, jestli jsem vyhrál nebo ne. Onda to má jako možná asi hezčí, já nevím. Tady má, jako Pepovina tady nemá oči, jo?
si tady dívám, jo. Dívej, tak tu si pojď sem. Já vidím, no, já jsem to viděl. Že? Tak, Tady má oči třeba Onda, jo. Ale... Onda to má to asi se... hezčí, jako, no, nechci nic z toho, ale... No, nic, nic... Ale Pepe Vina nemá, jakože... Nemá to vůbec no. Špatný, ale... Tak nemá asi... Nemá to, že má jo, takže... Tak asi ne... vyřadíme Pepe Vinera. No jak vidíte, nakonec jsem vyhrál celý ten event s touhle s tou odpornou stavbou, takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte na like a odběr a s tím čau.